Pane? No, ale co se stane? Pojďte za mnou. Jo. Tak, opatrně. Jde si? Tak. Tak. Spálím to tady. Už jde. Tak, pane, co tady dělá? Ježiš, to se to stalo. Tomáš, Au. Tomáš, Au. A pojď sem, haj piju. Jsem zloděj. Vždycky to byl nějak super hodina, teda ne, kuchař nejlepší. A policajto! A teď půjdeš. Tak, je taková pohodlíčka. A nebude, protože ty půjdeš do vězení na 100 dní. Tak. Co? Ne. Neměl jsem to dělat. Mám dobrý nápad. Pomoc! Pomoc! Co se to děje? Pomoc! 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 To potřebujete. Tady je nějaký záchod, vidíte? Tak, splásnu si. Jdeme mohl Tak. Ještě, že tam nejde. Doufám. No, tady to přeskočím tak. Doufám, že najdu východ, protože jsem hodně smutný. Půjdu sem dolů, paráda. Kde pak to je? Tady je tohle. Už to mám, tady. Tak. Ještě sem, půjdu sem, paráda. Tělo je otevřít. Počkej, tu mám otevřít. Kliknout? Jo. Tak a rychle zdruhám. Objevil jsem si nějaký banáce, ale to nevadí. Dělej, zdruhej. Jo, jsem volný, jo. Jsem volný.